Policie Moravskoslezského kraje seznámila motoristickou veřejnost se statistikami nehodovosti za rok 2023. Bohužel čísla to nejsou příliš příjemná. Dopravní policisté z nich však vyčtou, na jaké oblasti se mají při své kontrolní činnosti zaměřit. Dle statistických ukazatelů nebo výsledků se budeme dále zaměřovat na hovor zařízení, takže mobilní telefony, popřípadě nějaké vysílačky. Máme zde nárůst mírný proti loňskému roku a celkově jsme zaznamenali přes 24 tisíc mobilních hovorových zařízení. Takže se tomu nevěnujeme dál, protože to bereme jako hlavní příčinu dopravních nehod. Další oblastí, na kterou se policisté v Moravskoslezském kraji zaměří, je kontrola dodržování rychlostních limitů. Samozřejmě budeme se i věnovat dál rychlosti, nepřiměřené rychlosti, takže tomu taky, ale musím říct, že z bodovaných přestupků nebo z těch sledovaných bodovaných největší nárůst a největší počet máme právě u hovorových zařízení 24 tisíc. Co se týká rychlosti, zde jsme zaznamenali 18 tisíc porušení. Dlouhodobě se policisté zaměřují na zranitelné účastníky silničního provozu, kterými jsou chodci, cyklisté a motocyklisté. Vedle prevence budou přitvrzovat v represi, tedy v přísnějším pokutování přestupků. Důvodem je vysoký počet zraněných, ale zejména usmrcených lidí. Z 37 úmrtí máme bohužel 24 zranitelných účastníků, 10 chodců a pak to jde cyklisti a motorkáři. Co se týká k rizikovým úsekům, tak nejvíce samozřejmě jsou ty horské oblasti, protože dneska se nám tam stahují cyklisté staršího věku, mají elektrokola třeba, takže jezdí. Takže tady je vzalená ohleduplnost. Nejenom, prosím, cyklista za něco může, někteří jim nazývají pumpičkáři, ale myslím si, že 90% lidí jezdí jak na kole, koloběžkách. Takže je to o té vzájemné ohleduplnosti mezi cyklisty a vozidly. Vždycky je dbát zvýšené opatrnosti, protože nevíme, co se těm cyklistům může třeba stát. Může píchnout, po případě může mít nějaký zdravotní problém a může nám spadnout po to vozidlo. A samozřejmě dbáme velkou opatrnost na přechody pro chodce v obcích, po případě mimo obec, že by měli mít sice chodci označení, ale nemusí to tak vždycky být a musíme opravdu předvídat. Můžeme toho chodce vidět na poslední chvíli. Pokud budeme si třeba hrát s autoradiem, budeme ladit nějaké stanice, můžeme ho přehlídnout a smrtelná nehoda je hned na cestě. Samostatnou kapitolou jsou motorkáři, kterých loni na silnicích Moravskoslezského kraje zemřelo 9. Motorkáři, to je takový evergreen Moravskoslezského kraje, myslím si, že i České republiky, protože máme zaregistrovaných strašně hodně motocyklů, bát zvýšené opatrnosti a opravdu, pokud si chcou vyzkoušet, kolik motorka jede, nebo náklon té motorky, takže doporučujeme vždycky nějaký bezpečný okruh a ne určitě pozemní komunikaci, ještě třeba v horských oblastech, kde probíhají třeba nějaké těžební práce, úprava povrchu vozovky, popřípadě můžou tam být třeba kacení těch dřevin a to neštěstí je opravdu hned.